Evropská komise. Se skupením nejdůležitějších lidí v celé Evropské unii. Proč? Protože ačkoliv tvorba zákonu je mnohem komplikovanější než určením jednoho člověka, oni jsou ti, kteří nastolují agendu. Nová komise bude sestávat z 27 osob. Je to proto, že ačkoliv Velká Británie je stále ještě členskou zemí Evropské unie, už žádného svého kandidáta nenominovala. Kromě předsedkyně Ursuly von der Leyen, která je zvolená, tuto středu Evropský parlament bude schvalovat a volit dalších 26 kandidátů, z nichž bude 8 místopředsedů. Co jsou za čtihle lidé? Vzhledem k tomu, že to mají být nejdůležitější osoby v celé EU, pojďme se na ně trochu podívat. Prvním komisařem z těch, které chci představit, je Johannes Hahn. I Evropská unie má takového svého ministra financí. Nominantem je právě Johannes Hahn z Rakouska, který má za sebou dlouhou politickou kariéru. Byl ministrem vědy v rakouské vládě, odkud pramení jeho podpora pro vědu a například výměnný program Erasmus. Chce důkladněji kontrolovat hospodaření EU, ale po parlamentu se šušká, že není takovou výhrou, protože dohromady s ním budou mít na starosti všechny finanční orgány Evropské unie německy mluvící zástupci. Kadri Simson je bývalá estonská ministryně pro hospodářství a infrastrukturu. Jako eurokomisařka by se věnovala energetice. Při jejím grilování v parlamentu nebyla příliš přesvědčivá a byly cítit rozpaky většiny velkých frakcí, takže patří mezi ty, kvůli nimž se o komisi váhá. Mezi její priority patří snížení emisí o 50% do roku 2030, zachování energetického mixu, tedy ne pouze jeden nebo dva zdroje energie, ale co nejširší paleta možností. Dále usiluje například o sladění energetických a klimatických plánů všech zemí EU. Margaritis Schinas, místopředseda pro ochranu evropského způsobu života. Co to je za šílený název? EU se v dnešním proměnlivém světě rozhodla zřídit tuto funkci, aby se někdo mohl věnovat více tématům a viděl dál než za vlastní práh. Konkrétně zahrnuje vzdělávání a integraci, migraci a azyl a vnitřní bezpečnost. Tenhle mix by měl ve výsledku přinést funkční mechanismus, jak udržet Evropu prosperující a bezpečnou i v budoucnu. Schinas tak například podporuje mladé v jejich zájmu o změnu klimatu, ale moc se neorientuje v ochraně soukromí na internetu. Zajímavostí je, že dříve pracoval jako tiskový mluvčí Evropské komise. Oblast IT je velice zisková a má obrovský potenciál. Aby se toho EU chopila a byla konkurenceschopná, bylo vytvořeno portfolio Evropa připravená na digitální věk pro dánku Margaret Vestager. Vestager chce například vypisovat veřejné zakázky pro IT firmy, aby vyrovnala nefér podmínky, kdy země mimo EU své vlastní IT firmy zásobují dotacemi a křiví tak trh. Dřív byla eurokomisařkou pro hospodářskou soutěž. Během jejího grilování se však zdálo, že ochrana základních práv a údajů na internetu pro ní není až tak důležitá. Maria Gabriel je bulharskou nominantkou na eurokomisařku pro vzdělání, výzkum a mládež. Jako jednu z hlavních priorit má podporu programu Erasmus, jehož rozpočet by se měl navýšit trojnásobně, což jsme navrhli i my za parlament. Dále chce podporovat vědu a vzdělávání mladých Evropanů tak, aby byly rozdíly napříč EU co nejmenší. Podporuje inovace pro malé a střední podniky. Dříve pracovala jako eurokomisařka pro digitální ekonomiku a společnost. Paolo Gentiloni, bývalý starosta Říma a premiér italské vlády, by měl mít na starost oblast hospodářství. Jeho cílem je zdanění digitální ekonomiky či ekologické zdanění. Jako sociální demokrat je pro pumpování veřejných peněz do ekonomiky a stimulaci trhu. Také by rád udělal systémové reformy, například v oblasti sociálních dávek. Je jedním z nejvíce proevropských kandidátů. Pro evropskou politiku prosazoval i jako ministr zahraničních věcí Itálie. Francie by měla dostat portfolio vnitřního trhu pro Thierry Breton. To je ale asi nejvíc problematický kandidát. Krom možného střetu zájmů i kvůli nápadům, jako je militarizace vesmíru. V rámci vnitřního trhu by chtěl odstraňovat bariéry pro obchod. Jeho osobním tématem je IT a digitální technologie. Donedávna byl ředitelem francouzské IT firmy, odkud pramení pochyby ohledně střetu zájmů. Domnívá se, že přechodem na digitální průmysl se vyřeší klimatický problém. Nijak více ale své představy nerozvádí. Věru Jourovou není potřeba dlouze představovat, v Česku je poměrně známá.
Problémem jejího portfolia hodnoty a transparentnost je její střet zájmu. Kdyby mohla rozhodovat o kauzách svého bývalého stranického kolegy a premiéra vlády, která ji nominovala. Navrhuje například to, aby koneční příjemci nemuseli nic vracet. Andrej Babiš by tak i po uznání konfliktu zájmu a neoprávněnosti dotací nemusel vůbec nic EU vracet. Navíc už byla jednou veřejným ochráncem práv EU uznána vinou z překračování pravomocí v kauze Čapího hnízda. V jejím portfoliu jsou ale i zásadní témata budoucnosti, jako jsou dezinformace. Pro Českou republiku to tedy může být signálem, že i menší země z bývalého východního bloku mají v EU slovo. Detailní představení 27 lidí by samozřejmě bylo příliš náročné pro jedno video. Představila jsem tedy ty nejdůležitější z těch, o kterých jsem ještě nemluvila nebo nebudu v nejbližší době mluvit. Ke všem vám dávám níže odkazy, abyste se na ně mohli podívat a samozřejmě se jim ozvat, pokud svoji práci nebudou odvádět dobře. A pokud je ve středu schválíme. No a sledujte i mě, aby vám neunikla podobná videa. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!